Čau lidi, tady zdraví Bubencraft a dnes bych vám rád ukázal, jak si uděláte teleport. Budete tomu potřebovat obsidian, zapalovač a to myslím, že by to mohlo být všechno. Takže teď si vykopete 4 kostičky, 1, 2, 3, 4, dáte si na to další, a byly 3, jo, 2, 3, blbě, takže takhle. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Tak. Aby nám nakazník jako jde dveře, no. Máme zapalovač. Blbě. A máte teleport. Funguje parádně, já vám to jen tak jako předvedu. Budete se s vámi do pekla, do netheru. Entering to nether. Tak. Musíte čekat, trošku vidíte pryč z toho. Takhle je všude láva. A je tady hlavně netherák. I do toho hodně se trošku seká. No a pak když budete chtít teda zpátky z toho pekla, tak si takhle si to a půjdete si zpátky. Je tu všude láva, tu teče. A jsou tu takový prostě takový divný věci jsou tady. Tak. Takže ahoj a příštího Minecraftu. Čau Buben.